Musíme si promluvit. Já vím, zní to ode mě takhle přehnaně vážně, ale nebojte, není to tak, jako když vám tuhle větu řekne vaše přítelkyně. My si musíme teďko promluvit o tom, co nového udělal Ubisoft. A to byla nečekaná rána do Rogue Prince of Persia, který k nám přišel velmi rogue stylem. Čekal jsi dalšího prince? Jo, ale čekal jsem dalšího prince třeba tak za 5 let, si myslím, že to je taková jako dobrá chvíle, kdyby Ubisoft mohl jako říct, hej, chcete dalšího prince, tady další princ. Nečekal jsem, že se to stane vlastně po, co to je, 2 měsíce, něco 3 měsíce? Právě, oba dva jsme si zahráli a docela užili The Lost Crown, což byla velmi povedená skákačka a najednou je tady další skákačka v podstatě velmi podobného ražení. Ale tak hele, The Lost Crown bylo skvělý, tak přece je skvělý i tady ten princ. No skvělý by bylo pokračování, ale to se tentokrát nekoná. To se nekoná. A co se koná? Hlavní změnou je to, že na téhle té hře dělá studio The Evil Empire, které vlastně stojí za původním Dead Space, ale Dead Cells, ano? Ano, na hře dělá studio Evil Empire, který dělalo Dead Cells, což je podobně jako tady ta hra, roguelike. To znamená, mají s tím zkušenosti, vědějí, co dělají, vědějí, jak se dělá správný roguelike, že jo? Jako snad ano, já jsem naštěstí Dead Cells nehrál, nebo nevím, jestli na smůlu, nebo naštěstí, ale... Je to těžší hra pro tebe, asi možná moc těžká, takže spíš jako naštěstí pro tebe. OK. Ale z globálního hlediska spíš jako smůla, protože to je fakt velmi dobrá hra. Ze základů v novém princovi budete dělat v podstatě velmi podobné věci jako v Lost Crown, což znamená nějaká základní akrobacie. Prostě skákat, umírat. A zabíjet k tomu ještě nějaké potvory, které se tak nějak objeví po cestě. A běhat pozdě. To je teďko vlastně velká mechanika, kterou jsme i v Lost Crown měli a tady je ten pohyb samozřejmě trošku jiný, protože hra vlastně vypadá, že je opravdu dělaná dvojrozměrně, ačkoliv tam máme nějaké paralaxní efekty a podobně, ale tak ten základní pohybový systém opravdu počítá s takovou tou tradičnější plochou a s tím tradičnějším názvem plošinovka. Otázkou ale je, co nám vlastně do Rogue Prince of Persia přináší do toho žánru navíc. Ale jak už je u roguelike her jako tradiční, tak prostě bude se často umírat a bude se stále zlepšovat. Což když jsem jako koukal, jak hraješ, tak si nejsem moc jistý tou částí jako zlepšovat se, ale to umírání tam bylo docela častý. Problém u roguelike her je, že my jsme měli totiž možnost hrát jako začátek hry, myslím, že to má jako půl hodina nějaká, jako, takže vlastně daleko jsme se nedostali, moc jsme si toho jako nemohli ani moc vyzkoušet upřímně. Tam vyloženě můžeme i říct, že se nám problematicky hledal rozdíl mezi tím takzvaným roguelike a roguelite. Ano, my jsme párkrát umírali, nikam jsme se dostali, ale vlastně jsme si nevšimli zatím ještě žádného nějakého permanentního vylepšení, které by nás třeba potom potáhlo vlastně v dalších bězích. A nicméně, vývojáři slibují, že tam podobné prvky jsou. A mají tam fungovat nějaké určité trinkety, nějaké náušnice, které si budeme moct tahat. Náušnice vidíme vlastně i na tom hlavním obrázku. Ale sami si nejsme jistí tím, jestli jsme je ve hře totiž viděli nebo ne. A protože to, co my jsme tam zvládli sbírat, byly nové zbraně. Jakmile jsme dokázali zabít dostatek nepřátel a nazbírat si nějaké mince nebo něco podobného, tak jsme si na pár místech ve hře mohli vždycky vykoupit pro zbytek toho jednotlivého běhu jinou zbraň. Mít tam třeba místo luku čakrám, místo meče, myslím, že jsem tam dokonce měl nějakou větší palici a podobně. Jo, byly tam nějaké jako díky a takovýhle jako menší věci. Ty jsme věděli, že nám mizely vždycky při každém restartu. Ale pak tam byly ještě ty amulety. Ty amulety byly docela zajímavý, protože není to zase jako nějaká úplně extrémně nová mechanika pro roguelike žánry, je to prostě přidá to nějaký jako pasivní bonusy ve stylu, když uděláš tohle, stane se tohle, nebo při zranění nepřítele tady tím způsobem se něco udělá, takovýhle jako menší věci. Třeba jeden amulet, který jsem našel, je, že tam je mechanika, že můžeš nepřítele kopnout, a když jsem ho kopnul do zdi, tak se zapálil a pod ním se vytvořila v podstatě taková ohnivá jako plocha. Tohle bylo velmi zajímavé, ale co mě překvapilo na těch amuletech asi nejvíc byl systém toho inventáře. To je něco, co bych asi označil za víceméně jako novinku nebo takovou zajímavou jako mechaniku, která by mohla jako v průběhu hraní dost zajímavě tu hru jako změnit, vylepšit docela jako hezkým způsobem. Tady si nejsme jistí, jestli to dokážeme najít přímo na poskytnutých záběrech, protože ty, které vidíte, jsou poskytnuté Ubisoftem, není to vyloženě náš záznam ze hraní. Ale amulety dokázaly vlastně interagovat mezi sebou. Bylo to jenom velmi základní interakce, ale v podstatě souviselo s tím, že když vyberete určitý slot pro daný amulet,
tak posiluje určité sloty kolem, buď to třeba první a hned následující, anebo třeba prostě první a poslední. A když jste je dobře naskládali, tak najednou se ta síla amuletu právě třeba toho kopu nebo toho ohně dokázala vyšvihnout někam o 3 levely nahoru. Ale tohle musím říct, že se mi strašně líbí, protože to nezáleží jenom na tom, hej, máš prostě 500 mincí, můžeš si vylepšit amulet X prostě na nejvyšší level, jak chceš, blablabla. A že vložně záleží na tom opravdu, do jaký pozice si to dáš, a to ovlivňuje v podstatě nejen, jakou to má aktuální jako schopnost, ale budoucí amulety, jakou budou mít další schopnost. Tam se mi třeba právě u toho amuletu s tou ohnivou plochou podařilo, když jsem našel nějaký druhý a třetí amulet, že jsem si v podstatě díky oběma vylepšil ten původní amulet, a najednou místo toho, že kopnutí nepřítele do zdi ho zapálilo a udělalo ohnivou plochu, tak ho to zapálilo ještě víc, dal mu to ještě nějaký damage a udělalo to ještě větší plochu, která mi v podstatě jako pomohla zapálit jako další skupinku nepřátel ještě do toho, což bylo fakt jako skvělý. S tímhle s tím si dovedu představit, že si vývojáři můžou potom vyhrát a že to bude opravdu zábava fine tuningovat tady tenhle ten jako setup a možná i trošku skládat ty schopnosti k sobě tak, aby dělali dohromady nějaké větší kombinace. Co je ale trošku negativnější, je otázka příběhu. Možná jste si všimli, že vlastně tak, jak normálně se začíná nějakým příběhovým zasazením, tentokrát jsme to trošku skipnuli, protože o něm vlastně možná sami zas tak moc nevíme. Celá hra se samozřejmě opírá o nějakou klasickou perskou mytologii a případně o nějakou perskou historii. Tentokrát vlastně jediné, co z příběhu víme, že na Perzii útočí Hunové, že skutečně na rozdíl od Lost Crown hrajeme za prince z Perzie, který je členem té královské rodiny, a že se snaží zachránit celou situaci v podstatě díky tomu, že právě dokáže umírat a vlastně libovolně opakovat nějaký časový úsek furt doko. Ona je tam nějaká jako věc, že máš prostě nějakou mýtickou schopnost, nebo někdo ti mýticky jako pomáhá, že můžeš při úmrtí v podstatě jako přecestovat zpátky v čase. Schopnost bola. Je to nějaká bola, no. Jenom to mi nedává moc takový jako velký smysl, protože ty se sice vrátíš v čase, ale potom vlastně ti to ovlivňuje tu budoucnost i přes to, že se zvrátil v čase. Je to trošku jaký divně vysvětlený, nemyslím si, že to úplně funguje. Já myslím si, že by prostě jako řekli, hej, prostě takhle to funguje, neřešte to, tak by možná vlastně ve finále udělali trošku líp. Je to tak. Mně tady i příběhově třeba chyběl nějaký větší hnací motor k tomu jít dál. Strašně se mi líbily hry jako Children of Morta, a kde to byl vlastně taky roguelite, který byl dělaný tím způsobem, že se opravdu počítalo s tím úmrtím, ale vždycky najednou hra dokázala v průběhu jednotlivých levelů tam dodat nějaké kusy příběhu, anebo právě po tom, co se člověk vrátil, tak se situace posunula dál a děj šel nějakým novým směrem a měl jsem takovou jasnou motivaci, že jsem přesně věděl, kam se zrovna teďko dostávám a co tam myslím si, že tady je důležitý říct, aby jsme zase ty hře jako úplně nekřivdili v tomhletom smyslu. Za prvé, jak jsem říkal, hráli jsme to půl hodiny, sotva jsme se nedostali jako přes třeba jako první, a nebyl to ani biom, byla to v podstatě ani ne kapitola, bylo to v podstatě takový ten první větší level nebo prostě něco jsme si málo odemkli. Vlastně jsme proskipovali nějakou část toho intra, protože jsme právě byli hnaný tím časem, tak proč sledovat 5 minut prostě cutscene, když můžeme 5 minut díl jako hrát, to si myslím, že bylo důležitější. A samozřejmě jako u roguelite to jako bejvá, že ta hra ti jako asi málo kdy bude chtít říct prostě v prvních 10 minutách úplně všechno, co má co nabídnout. A právě aby tě udržela třeba těch 20 hodin nebo buchví kolik, aby si postupně zjišťoval právě jenom ty střípky těch informací, co vlastně chceš dělat. A třeba kdo ví, po 10 hodinách najednou ten příběh může začít být zajímavý. V té první půl hodině, jak říkáš, to nebylo až tak. Tady ale musíme říct, že hra tak trochu vypadá jako to, kam zrovna míří s vydáním. To vás možná překvapí, tenhle princ už bude dostupný vlastně za měsíc. A máme to naplánováno na 14. května, ovšem v předběžném přístupu. Což znamená, to znamená hlavně to věc, že to bude zatím jenom na počítače. Což taky není úplně jako tradiční, zvlášť jako není to tradiční ani jako u Ubisoftu. Na tom totiž Ubisoft vlastně přímo nedělá. Ubisoft v tomhle ohledu vyloženě propůjčil svoji značku třetím týmu. Ale i tak je to furt takový, že to třeba nebude ani jako na Ubisoft Connect, bude to třeba jenom na Steamu, že to je pravda, Ubisoft jako Connect Early Access ani nevím, jestli existuje. Že to vlastně není ani na Epiku, na Xbox, na jako v Game Passu nebo v tom Xbox Storeu. Čistě fakt jenom Steam, tak uvidíme, no.
Já z tohohle z toho mám drobný strach, že si nejsem jistý, jestli teďko zatím ukázali vývojáři o moc víc, než bych čekal v nějaké jako průměrnější jako skákačce. Jo, takových těch elementů, kdy si říkám, jo, tohle je ten Prince of Persia. To je prostě nějaký to posunutí celého toho lorečka, nebo těch schopností, to využívání těch časových věcí nebo podobně. A já jsem zatím viděl prostě jenom, ok, běhání pozdě, skákání a mlácení se, i když se mi třeba ten RPG systém s těma amuletama líbil, tak tady mě nějak jako chyběla taková ten důvod, proč si hru koupit. Abych byl jako upřímnej, mě to tolik taky nevzalo, taky jsem jako čekal víc, obzvlášť jak říkám od vývojářů Dead Cells. Dead Cells je prostě, nechci říct perfektní, ale jako je hodně, hodně vysoko, jako se zdiče kvality. Vývojáři jako slibujou, že tam budou nějaký jako permanentnější upgradey, že tam bude něco, že si můžeš vylepšovat ty zbraně a ty předměty přes toho kováře tam a takovýhle věci. K tomu jsme ještě ani nedošli, než nám prostě jako řekli, hej, stop it, stop right there, criminals come, a prostě nám tu hru zavřeli. Ale, takže pokud tam budou takovýhle věci, kdy opravdu průběžně si budeš muset jako fakt vylepšovat a opravdu tam můžou být fakt jako buchví jaký amulety, jako můžou fakt jako změnit ten styl hraní, může to být, že z tebe udělají tanka a najednou můžeš třeba, já nevím, někde levitovat, nebo prostě můžou fakt asi udělat jako první, poslední, to nevíme. V tom případě si řeknu, že to asi může nějakou něco mít do sebe, ale právě z té první plus minus jako půl hoďky to bylo takový trošku nemastný, neslaný, takový ne úplně nezáživný, ta hra mě vlastně jako bavilo mě to hrát. A vlastně jsem i chvilku přemýšlel nad tím, že hej, to není úplně jako blbý, já si to možná koupím. Hmm. Ale jak jsme se bavili, pro mě největší otázka by potom byla jako cena. Jasně, přiznejme si natvrdo, na 50-eurovou, 60-eurovou hru to asi úplně není. Jestli to při vydání bude na 60 euro, tak jako budu za to docela rád, protože to bude znamenat, že to bude fakt jako hodně velký a hodně zajímavý. To bych ale čekal 4-hodinový preview, ne půlhodinový, ale dobře. To jo, ale v aktuální chvíli je pravda, že si říkám tak jako, hele, za nějakých 15-20 euro si říkám jako OK, pokud to budu jako táhnout trošku vejš, tak už budu velmi rozpačité, jestli jo nebo ne. To, co si myslím, že tu cenovku může zvedat docela dobře nahoru, je třeba soundtrack hry, který zatím nemáme přístupný, takže teď to, co můžete slyšet během tohohle z toho videa, jsou v podstatě jenom další trošku podobné perské písničky. Nicméně nám se líbil vlastně docela dost a znělo to opravdu při hraní fakt vlastně příjemně a dokonce mi to přišlo jako jedna z nejsilnějších složek. 100% a bylo to překvapivě jako různorodý. To mě na tom překvapilo asi nejvíc, že to nebyla taková jako ta generická perská hudba někde v pozadí. A ani se nepokoušeli dělat takový ten jamajsko-rapovej soundtrack, který měl vlastně Lost Crown. No, to taky. Takže hudba byla hrozně jako skvělá. I zvuky byly dobrý, ale když už se bavíme o tom audiovizuálu, Tak je tam ještě ten vizuál. A tam už to trošku podle mě jako skřípe. Já si myslím, že ta hra, když ji vezmu jako kompletní celek, si myslím, že vypadá velmi hezky. Jo. To prostředí, to pozadí, ty uznávám efekty, to, všechno je hezký. Vybrali si určitý styl, který zvládají držet ho konzistentně a ta hra má svůj vlastní, bych řekl, uměleckou atmosféru. 100%. Ono je to vidět třeba i na tom obrázku, samozřejmě takhle ta hra nevypadá, ta hra vypadá trošku jako jinak, ale vlastně už na tady tom úvodním obrázku je vidět tak nějak jako to, k čemu se chceme dostat. To je hezký prostředí, docela hezký fond, který se drží takový ty klasiky brinský. Tady máme samotného prince a když si člověk jako všimne, tak ten princ trošku vypadá, jak kdyby vypadl z Marvelu a byl to nějaký jako mladší bratr Thanose nebo něco takovýhleho. Jo, ta fialová, ten postavám. Je to těžší. Když si vezmeme, že jako lidi vyčítali Lost Crown dready tmavýmu princovi, který si myslím, že by ještě do toho prostředí aspoň pořádně jako zasadl. Takhle, co si budeme, aspoň je to politicky korektní, protože to vlastně není to vůči nikomu a tak nějak jako to neprezentuje tak nějak jako nikoho a zároveň všechny. Taky chápeme, že vůči tomu žlutějšímu pozadí a vlastně jako by tomu art stylu, tak je tam výhoda toho, že ten princ je fakt skutečně jako viditelný, jo? Všimnete si ho na té obrazovce. Takže asi bych řekl i pro nějaký hraní se stíženými schopnostmi rozlišování barev, to pravděpodobně je tak vzdálené od sebe, že to bude fungovat dobře. Ale i tak nám na těch postavách něco prostě strašně nesedělo. Mně vadila ta jejich jako jednoduchost, taková ta
To, že jsou nakreslený takovým tím jako ostrým stylem, mi moc nevadí, ale přišly mi strašně jako jednoduchý, takový strašně až jako extrémně simplistický, že vlastně na nich nebylo nic zajímavého. Což oproti tomu pozadí, oproti tomu zbytku mi přišlo, že já jsem si chvilku jako říkal, jestli třeba nejsou jako nedodělaný, jestli jsou to fakt jenom jako placeholdery. I ten princ, jestli náhodou není prostě jenom placeholder, že jako jsem si říkal jako hej, ještě to prostě nemají hotový, mají pořád jako měsíc před vydáním, jakože dokreslit nějaký postavy je v úzovkách to nejmenší. Jako nevypadá to, že by to byl úplně placeholder, myslím si, že ta hra byla už v relativně jako pokročilý fázi nějakého vývoje, že vlastně to všechno fungovalo, myslím si, že bugů jsme měli ani snad ani neměli, jakože to běželo to krásně, jakože... Myslím si, že bugy taky maximálně byly nějaký věci, kdy jsme moc nepochopili určitý systém, třeba tam zjevně hra počítá s nějakým zachytáváním za zdi, což je věc, kterou jsme mohli vyvolat, ale ještě jsme neměli vlastně praktický důvod to dělat. Jo, no a je pravda, že u toho ovládání občas jsem měl takový trošku jako menší pocit, že to není tak intuitivní, jak by jsem jako si přál. My jsme v tomhle tom byli teďko naučení z posledního dílu, že to bylo takový to pixel perfect ovládání, vyloženě jakmile hneš páčkou, tak postava tě na to okamžitě reaguje, upravuje výšku skoku a dokážeš ji velmi dobře ovládat, což tady je potřeba ty kroky trošku víc promýšlet a vlastně počítat s tím, jak je daná animace naplánovaná a i třeba moc nemůžete udělat s výškou skoku. A pokud se potřebujete trefit někam na přesně tu maximální výšku skoku, tak to vážně chce stát fakt dobře, abyste se někam trefili. Jo. To je pravda. A mně to přijde trošku jako zvláštní, protože ta hra sice jako říká, hej, jsem plošinovka, jsou tam nějaký jako plošinovkový prostě sekce, kdy se tam točíš v takových těch, na těch, já nevím, jak se tam tady říká, no, takový ty tyče prostě. Ty tyče, a ono se na nich ani netočí, ty na nich sedíš vlastně, no. Máš tam, že jo, běh po té zdi, ten vypadá jako dobře, máš tam takovýhle jako věci, ale vlastně si říkám, té hře na tom vlastně tolik nezáleží, protože ta primární věc je ten souboj. Ty souboje, ty nepřátelé a všechno, to je takový to primární. A přijde mi, nechci říct, že by bylo jako zvláštní, že tam jsou obě tady ty věci, jenom mi přijde, že se ta hra snaží mít jakoby důraz na ty plošinovkový sekce. Částečně možná zbytečně moc velký na to, jak neintuitivní ten movement systém vlastně je. Nebo neintuitivní, on je jako jednoduchý, on je prostej. Jenom občas uděláš něco trošku jiného, než chceš, že tam nějaký to běhání prostě pozdí nahoru a mně se občas jako povedlo, že jsem běžel diagonálně, což jako v nějaký jako rychlejší sekci, nebo prostě když někde chce jenom rychle přejít, tak si říkám jako, že by to mohlo být trošku lepší, než to je. Poslední důležitou částí jsou právě ty souboje, kterých jsme pár vyzkoušeli, no, i když variabilitu nepřátel zatím nemůžeme zas tak moc hodnotit, my jsme viděli asi nějaký 2-3 typy, jedno byl nějaký základní voják, jeden, který uměl střílet, někdo potom se štítem, myslím takový jakoby tvrdší, a ta základní hratelnost vlastně byla docela příjemná, je tam třeba možnost vyskočit na nepřítele, udělat damage jenom tím, že někde rychle se skočíme dolů, a možnost kromě standardního mlácení ještě třeba odkopnout protivníka, který dokáže vlastně sebou strhnout tou kinetickou energií třeba i právě další a povalit jich takhle víc na zem a případně i ovládání vlastně nějaké dodatečné zbraně, jako je třeba právě ten luk nebo ten čakra. To jsem viděl, že spotřebovávalo nějakou energii, upřímně si vlastně nevybavuju, čím jsem jí dobíjel. Prostě jako běžnýma útokama, prostě měl si jako 3 bary, použil jsi prostě jeden výstřel toho šípu, jeden bar se ti prostě vybil a teď si prostě mlátil nepřátela, než se ti jako zase jako zpátky nabil. Ale jak říkáš, jsou tam, jako ta variabilita určitě nebyla velká, je nutný zmínit, že tam jsou boss fighty, víme o tom, že tam jsou boss fighty, žádným jsme teda nešli. Myslím si, že bychom u něho dlouho nevydrželi. Je to tak. Ale ty boss fighty mají třeba odemykat nějaký permanentnější odměny, což je jedna z těch, jako, z těch roguelike elementů, co v té hře jako jsou. Ale co se týče těch základních soubojů, tak vlastně ty jsi vlastně zmínil víceméně všechno, co ta hra jakoby nabízí v tomhle tom ohledu. Což si nejsem, jako na jednu stranu mě to tolik nevadí, protože potom to znamená, že se víc budeš zaměřovat na to budování toho buildu a na tu synergii těch amuletů a co máš za zbraně a podobně. Pokud bychom tam měli někde moc tlačítek navíc nebo podobně a ztráceli bychom se už během té první půl hodiny, tak by to byl problém. Jako třeba to ovládání, co má do Lost Crown, si nemyslím, že by se dobře
předalo jako do téhle hry. Nemyslím si, že to ovládání z tamtý hry by fungovalo dobře tady. Myšleno, co se týče jako všech těch možností, co máš to dělat. No, ale to je zase to, že si myslím, že jenom základní takový ten tutoriál soubojový u Lost Crown, který ti ukazoval pár různých efektů ohledně toho, jak jako vyhodit nepřítele do vzduchu, stáhnout ho, propracovaný dělání jako několika vrstvených kombinací, tak zas tady tu interakci jsme v podstatě neviděli téměř žádnou. Jak je pravda, že třeba mě osobně tam hodně chyběly nějaký jako komba třeba, že třeba dvakrát lehký útok a jednou těžký a prostě uděláš nějaký jiný speciální útok, takovýhle jako menší věci. Na druhou stranu, pořád je to věc, která může přijít a nejen, že to může přijít jako v průběhu té hry, ale může to přijít v průběhu toho vývoje v tom Early Accessu. Když lidi budou psát, abych se tam zase postěžoval možná třeba na ty útoky na dálku. Jakmile po mně šel někdo, myslím, s šípem nebo podobně, tak vlastně kromě úskoku nebyla žádná moc možnost s tím nějak jako něco dělat, nebo vykrýt něco to nebo podobně. No. Je pravda, že v té hře jako nejsou, nebo pokud víme, nejsou tam jako asi štíty nebo něco na ten způsob. Na druhou stranu, jako, hele, uvidíme, tam opravdu já si myslím, že v rámci těch amuletů můžou jako představit hodně jako právě playstylů, že můžeš jako se stanka potom stát nějakým jako fakt extrémně hebitým prostě glass cannonem, který prostě umřeš na jednu ránu, ale zároveň na jednu ránu dáváš třeba všem ostatním. A velkou důležitou roli samozřejmě hrajou ty zbraně, ty jsi zmínil nějakou tu palici, je tam nějaký ten meč, nějaký ty díky, ten luk, ten čakram, aspoň z toho, co jsme jako měli možnost vidět. A postupně se jako vylepšovali tím damagem a postupně jsme jako zjišťovali, že větší damage, jak jsou rychlí, jak nejsou rychlí, a měli tam nějaké jako pasivní dovednosti, že prostě když si udělal s nějakou zbraní prostě ten silnější útok, tak to vlastně nějak třeba, já si pamatuju, si dal nějaký mark na toho nepřítele a potom dostával větší poškození a takovýhle jako menší věci. Pokud opravdu jako za 5 hodin hraní se to jako rozvede, že tam toho začne být strašně jako moc, tak si myslím, že to bude fajn. Pokud to, co jsme viděli, je tak nějak jako reprezentativní tomu, co ta hra bude, tak jsem trošku jako doufám, že jsme viděli tutoriál a ne Vertical Slice. V zásadě, jo, což mě trošku jako překvapuje, že tohle je zrovna to, co nám chtěli ukázat. Já chápu, že nás asi nechtěli pustit někam jako do půlky hry, pokud tam to je fakt jako milion, že prostě jako nevědějí, že bychom vůbec nevěděli, co sakra děláme. Na druhou stranu dát na to jenom půl hodiny je taky trošku takový jako divný plán. Působí to minimálně zvláštně, na druhou stranu jsme tam viděli spoustu věcí, kde by se opravdu ty systémy daly extendovat. Tam bych měl i třeba právě dotaz na vývojáře, kam jsme se nedostali a kde jsem neměl možnost se tentokrát někoho napřímo tak nějak zeptat. Bylo, jak dalece se počítá s explorováním mapy. My už jsme si sami všimli toho, že jsme byli schopní alespoň někde lehce odbočit a právě dostat nějakou truhlu zrovna s tím dalším lootem a s dalšíma zbraněma na používání. A dokonce hra vypadala, jakoby počítala s tím, že se budeme častěji zvracet na nějaké lokality. Měli jsme tam vždycky totiž rozeseté takové drobné šrájny, které... Někdo by mohl skoro argumentovat, že ne častěji, ale velmi často. A ráno. Vzhledem k tomu, že my tam jenom prostě na tu jednu nějakou základní část levelu jsme byli schopni narazit třeba na 10 míst rychlého cestování, kam se vrátit, i když jsme zatím nechápali proč. Jako bylo to fakt divně častý a moje teorie je, že třeba v průběhu toho hraní se ti odemkne něco jako double jump třeba, který ti dovolí prostě najednou vyskákat někde nahoru po zdi, která vypadá prostě, zatím to vypadá jenom jako zeď a najednou tam bude prostě nějaká další cesta. Podle mě by mohlo přijít něco na ten způsob, že když takhle vyskáčeš nahoru, tak třeba můžeš skipnout nějaký jako další level a dostat se třeba do pozdějších fází té hry jako výrazně dřív, jako by v tomhletom ohledu, že nemusíš po každý smrti fakt jako projíždět pečlivě jako jeden level za druhým, ale skočíš si do těch jako důležitějších míst. To je moje teorie, která myslím, nejsem si teď 100% jistý, ale myslím si, že Decels takhle fungovalo, ale nechci teď jako lhát. Nebo minimálně v nějakým jiném roguelike to takhle fungovalo určitě. Já jsem to dobře znal třeba z Rogue Legacy, kde se vlastně sice generovalo prostředí náhodně, a což jsme viděli u toho prince, že ty hádanky jsou tak nějak asi zlehka modulární, můžou se zpřeházet, ale vyloženě to vybízí k tomu mít určité pevně zakotvené body, jako když budeme od startu lézt co nejvíc nahoru. Takže se někam dostaneme a pokud ono je důležité zmínit, že v podstatě po každý smrti ty se objevíš v tom základním kempu nebo taková ta nějaká prostě lokace, kde prostě
sídlíš, kde máš nějaký ty jako friendly NPC postavy a takovýhle věci. A můžeme z nich přecházet potom i do dalších lokací. A můžeme tam přecházet právě do dalších lokací a třeba ke konci toho našeho hraní jsme měli tu možnost jít buď jakoby zpátky do té lokace, kudy jsme chodili furt jako celou dobu, nebo jsem si během toho odemknul díky NPC postavě nějakou separátní lokaci, kde jsem prostě mohl jako vyskočit prostě tadyhle nahoru a tam byla prostě další cesta, mohl jsem jít vlastně do nějaký úplně nový lokace. Jenomže přesně tam nám taky končil časový limit na naší hrací seanci. Jo, tam prostě jsem tam zrovna vešel a týpek z Ubisoftu, tak lidi, vypínat a já jako, no tak to ne, a hned jsem skákal do té lokace dál a pak mi to vypli. Což je symbolické i pro naše dnešní preview. Tohle to bylo v podstatě všechno, co jsme vám zatím o hře mohli říct. A jak sami vidíte, zůstává v nás spousta otázek a jisté nerozhodnosti, protože si sám ještě nejsem úplně jistý, jak moc se na hru těším. Vlastně těším se na ní určitě, zajímá mě, co udělají. Jako takhle, myslím si, že dobrá zpráva aspoň je, že tohle není jakoby jediný princ, kterýho si nejen letos jako dostal, že tohle je prostě další možnost, další prostě princ, ale není to jakoby prostě princ po nějakých 10 letech, který ho najednou máš. Pokud jste přišli k tomuhle videu s tím, že jste se hrozně těšili na remake Písků času a nebo na nějaký další z 3D dílů, tak předpokládám, že tady budete možná ještě o trochu smutnější než u posledního installmentu série Prince of Persia. Ale sám nevím, co si o tom úplně nutně myslet, já jsem většinou takový ten spíš často jako pozitivnější člověk mi přijde, že jsem schopnej ne nutně jako hrám odpustit chyby, ale jako vidět v nich jakoby to nejlepší. Ještě jsem, víš se, jako skálu pevně jsem jako věřil, že i ten Suicide Squad jako dopadne nějakým způsobem dobře. Že to za ten měsíc dodělaj. že to za měsíc dodělaj a úplně to, vy víte co, ale u tohohle musím říct, že jsem z toho prostě takovej jako, hele, oni říkali, že na tom dělají poslední třeba 4 roky, myslím, že to bylo, nebo 3 roky. Nejsem si jistý, jestli aspoň z toho preview ta práce byla nutně jako vidět, což mě strašně jako mrzí. Ale zároveň tu hru nechci jako schazovat stylem jako hej, nestojí to za to, vyprdněte se na to, nemusí vás to zajímat. To si zároveň taky nemyslím, že ta hra je jako v takovýhle fázi. Tady vyloženě strašně trpíme na to, že jsme toho viděli málo. Jo, což se s tím tuším 14. května? Jo, 14. květen bude otevření Early Accessu na Steamu. Což je vlastně už dost brzo teda. Vlastně měsíc, takže uvidíme. Napište nám do komentářů, jaký názor zatím máte na Prince vy, jestli se vám třeba moc líbí a těšíte se na něj a už je to pro vás jistota, a nebo jestli taky máte drobné pochybnosti, no a my se budeme těšit u dalšího videa. Ahoj. Čau.